Ahoj, tady je Rajneesh, já vás zdravím a vítám vás u skeče, což je věžba z automatické kresby. A mám tady připravené i anděle drahých kamenů od Margaret N. Lambeau. No a uvidíme, co nám tady vyjde. Já tady mám po ruce knihu Encyklopedie andělů, která už mi včera přišla do ruky. A cítím, že prostě má být teď i tady spolu s námi. Asi potřebujeme trošičku víc té andělské energie ochrany do našeho života. Jak vy, tak já. Tak asi tak. No tak jo, tak se podíváme na to, co kresba, jo? Jo. Já musím říct, že jsem teď čekal s nějakou dobu svěštěním, protože soused zase něco vrtal. Tak kdyby náhodou začal vrtat, tak už to nechám běžet to video, jo. Bych tady mohl taky čekat do rána. Nebylo, že mi tady chodí Ida a Pingala. A chodí mi tady jako to první hodně silné duchovní ukotvení. Možná proto tady i cítím ty anděly, jo, že potřebujeme silný duchovní ukotvení, který nás podrží, teď to řeknu možná hloupě, jako loutku, jo, aby na takový ty tyčce, na takovém tom vodítku, aby jsme ustáli to, co k nám jako přichází. Aby jsme ustáli svůj život, aby jsme ustáli zkoušky, aby jsme ustáli to, co jde prostě do té cesty. A co nás může vyvést z rovnováhy i z konceptu, který jsme si tak jako vysoustružili. A je to pevný bod, něco jako, že víra je pevný bod. Jo, a ta víra může být vaše osobní víra, nemusí to být spojené nutně s andělama. Jo, může to být vaše víra. Ale není to víra v ideály. Je to víra, která přesahuje vaše pozemské bytí, která přesahuje vás samotné, která přesahuje vaši rodinu, vaši existenci. Chodí mi, že se tu rovná jako energie v jednotlivých čakrách. Chodí mi tady rozvodný systém, který se zároveň čistí, asi jako, a zase asi použiju hloupé přirovnání, když se nevyčistí trubky při čepování piva, a o tom já nic nevím, ale slyšel jsem to, tak pak to pivo není dobrý, že jo? A tohle je něco podobného, jako že se čistí vaše trubky rozvodové, té energie, takže vám nemusí být zrovna úplně dobře. A cítím to i jako čištění fyzického těla, že s tím je spojený nějaký proces. Nepomenoval bych to jako detoxikaci, spíš bych to pomenoval jako zprůchodnění všech trubek, uliček, zákoutí. Jakože i do nějakého zákoutí musí ta energie jako se vlít a vyčistit tady ten roh od té chaluhy, tadyhle odčistit ten přilepený kamínek, tadyhle ani to nemůžu říct, střípek strachu. Střípek strachu.
No a tady to vedení, které spočívá v pevné víře, mi tady vystupuje, jako já nevím, jestli to vidíte na té kameře, já vám to trošku přiblížím, jako kdyby se tam vykreslila hlava Krista. Já nevím, jestli to vidíte, jo. Ale mohlo by to být... Chodí mi, že to je hlava Krista. Dobře. Asi, že jsme teda v té Evropě. A... Dokážu si představit, že tady teď kouká čarodějka, moc dobře jí z toho není, jo. Ale, ale jak přece jenom Ježíš zastupuje nějaký krásný energie. Jo. Já ho necítím jako v té energii utrpení tady. Já ho tady prostě cítím jako světelného vůdce. A vlastně, ať chceme nebo nechceme, tak tady nějaké kořeny duchovní jsou, jako v té Evropě. Jo, ať máme jakýkoliv vztah k náboženství, tak jsme a žijeme v tom otisku toho křesťanství. A i to křesťanství má jako svůj pozitivní rozměr, nejenom ten negativní, jak se prostě v té ezoterice traduje. Víte, jak to myslím. Jo, já neříkám, že všichni to tak mají, ale prostě někteří to tak mají. I já mám určité výhrady, ale neznamená to, že bych jako nerespektoval, neměl úctu, jo, k tomu. Tak právě proto mi tady chodí Ježíš jako světelný vůdce, který vlastně v době adventu a Vánoc vlastně přichází, aby zprůchodnil, vyčistil všechno, co jde, a je to nějaké mystérium, které nás přesahuje. A my žijeme v tom otisku, takže ať jsme věřící, nejsme věřící, tak to s náma vlastně pracuje. Chodí mi říct, že to nevylučuje jako jiná náboženství. Jo, je to podobné jako když půjdu do Bodhgáji meditovat smíchy, tak nehledě na to, že nejsem buddhista, tak to se mnou bude pracovat. Bude to se mnou cvičit taky. Aspoň taková je moje zkušenost, jo. A tady to je prostě jako pozitivní. Vyloženě jako pozitivní. Že bych se toho nebál. Jako nebál bych se toho, pokud bych měl nějakou vnitřní jako rezistenci vůči tomu. Jako nebo rezistenci, možná i rezistenci už. Ale vlastně odpor, vnitřní odpor k tomu nějaký. Jakože mám přece jinou víru, jiný vyznání, jinak to vidím, jinak to cítím. To je v pořádku. Jenom si uvědom ten otisk těch nadcházejících Vánoc. Je zajímavý, že ještě neskončil listopad a už tady ve věštění mám Vánoce, jo. Ale asi tady je nějaký jako předčištění, jo, že prostě už se to dává do procesu zřejmě. Anděl transformace. No vydá ho. Osvobodil jsem se od emoční zátěže. Jsem jako motýl vylétající z kukly. Jsem vyrovnaný a harmonizovaný. Jsem rád, že došlo k této transformaci. A teď si chci být svých emocí plně vědom a nechci je skrývat. To mi chodilo taky. Jakože se vyčistí vlastně emoce. Hněv mi tam hodně chodil, že se bude čistit. Máme tady s ním spojenou záhnědu. Jsou vaše emoce zablokované? Zabraňují vám emoce pohnout se vpřed. Neschovávejte se před svými pocity, ani před dobrými, ani před špatnými. Osvoboďte svůj vztek a propusťte ho. Sledujte, jak se emoce transformují do podoby, která vám dovolí žít naplno. No, víte, co ještě mi tady prostě chodí, že tohleto předčištění je, aby už ty Vánoce potom byly v pohodě, jako jo. No, ale když si to zase dáme do souvislosti s branou do tmy v siderickém kompasu, tak přece jenom tohle nebude takový úplně jednoduchý tunel. Já jenom takhle nahlédnu. Anděl chvály může být pomocník. Andělé chvály jsou skupinou, možná dokonce kůrem andělů, kteří ustavičně pějí boží chvály. Podle židovských legend od Louise Ginsberga byli tito andělé stvořeni v druhý den stvoření. Třetím stvořením druhého dne byly zástupy andělů, a to jak těch služebných, tak i andělů chvály. Andělé chvály jsou údajně členy kůru trůnu. No a mě tam chodí, že čtvrteční dopis, jako který jsem dneska poslal, a byl o chvále sebe sama, jako chválit sebe sama.
Možná, že potřebujete taky, aby vás pochválili andělé, něco tam vyčistili a abyste byli schopni pochválit sami sebe bez studu. Co říkáte? No jo, tak uvidíme. Mějte se pěkně. No a zítra tušitel. A pro štíry, protože sluníčko vstupuje 23. listopadu do štíra. Tak, mějte se. Pa, pa, pa.